Jakože neděje žádné velké gesto tou pusou, ale jakoby normálně jako jen takhle očima, víš, jako takový zaražený, fakt jako. No, okay. Představ si fakt jako mě vyloženě, bych se na to fakt jako vysral, jako s něčím, víš, jakoby. Ještě a dej vzahor, ty si vždycky jako spíš tak skrčíš dolů, jako fakt zkus prostě protáhnout svou hlavu. Piča, já už nevím. Tady promazávej to ještě, jak ty jenom zkuste. Když na ně Arnoš Dívej. už se blíží červis. Už jde. Už jdeme. Červíku. Toto jsou první unikátní záběry a máme na nich červa. A tady další člen naší výpravy. Klíčová osoba. Spíš se tam, čekám jenom tady. Já tady čekám, nevím, jak jsem tady dlouho stál, jako kvůli tady tomu záběru. Přišla i s mou mikinou. Červé, řekni nám, jaké své pocity. Máš další možnost, vyjádři se. Máš před natáčí hezké první natáčecí den. Jsem říkal úplně jak nějaké poradní, ale to je pro psychiky. Kámo, já jsem totálně mrtvý, já jsem Ondrášova, už jsem se ptal červa, řekni nám svoje pocity. Svoje pocity? Ježišmarja, z čeho? Je mi zima, Červa, což je hodně nepříjemné, věřím. To bych chtěl tady. Řekni nám pocity. Zima, co, jak se měl? Je mi zima, mám husí kožuch. Husí kožuch. Počkej, jedno to otoč, jedno to obtě po jedném. Dělej, kurva, natáčíme. Počkej, co? Už natáčíme. Já kurva trhaj. Hej, lidi, já jsem to vysvětloval. Jak to tam vypadá? A mám vás. Když nemáš kolečka, použij papír. Ukáž, jak to funguje. Jak tento mechanismus, jak tento mechanismus. Jdem na to, machalí. Dostat. Jo, můžu? Můžeš. Fakt můžeš. Kretensky, vole. A dělej si ze mě debila kvůli tobě. Jo. Co potřebuješ? Potřebuješ něco důležitého? Já jsem ještě ve Zlíně a já přijedu ještě domů, jo? Jak se dostal, no? Já přišel včera tady na pizzu a zastavila mě šlapka. Počkej, to jsem tak
Já se vám vždycky chtěl říct, Ne, zase ne, ty začnu, počkej, ty začnu. Jde, já jsem hodila telefon teďka. Točíš? Lucie, jo. Arnošte! Vždycky to je chodící salát. Hoď ti to apře. Prý tady hledají nějakého, prý jestli tady není nějaký blázen, který sedí na stromě. Vidíte ho? Kde? Já ho nevidím. Jakože dobrý. To ne, bych si nedovolil. Vidíte to, diváci? Pojď. Tak, můžete vybrat. Červe, dneska je raz, dva, tři, čtvrtý den natáčení. Kolikrát jsi mě chtěl zabít za tu dobu? Nespočetně. Tyjo, s tou flaškou je 120 000. Já jsem si to nevšiml. Fuj. Ale není to o těch momentech. Je to, to mi říkal, není to o těch momentech, je to o tom, jak toho člověka máš rád. Ty A vole. jestli ho máš rád, tak to si určitě. Taky tě má rád, bráško. Až to vyhrajem, tak se... Až to vyhraješ, tak se ožereme. Až to vyhrajem. Tak se ožereme jako dogy. Jako dogy. Jako snob dogy. Jako to se ožereme i tak, jakože takto, že prostě... My se oženeme, a když to nevyhrajem, že? Že prostě fakt jako ty jsi genius, fucking genius. Já si nepřipadám, že bych ztrácel čas, Jo, což je strašně pěkný pocit. I když člověk jako je takový to, jako unaven, no jako s tebou se to nedá srovnávat, ale no, jako tak... člověk je trošičku víc unavený, jakože tak to jako nestíhá moc věcí, tak ten čas opravdu je absolutně prožitý a využitý, že opravdu jsme se zažrali do něčeho, co nás fakt naplňuje, oba dva a... Já to vůbec nelituju, jakože i když prostě já tím vidím tu práci, že jsem kvůli tomu prostě nespávala, tak prostě já nevím, prostě fakt jako, taky to, jak říkáš, není to prostě ztracení čas a energie. Děkuju. Ty jsi blázen, jako fakt, jako můžu ti říct, že jsi blázen, to všechno prostě. Dej si ještě jednoho a...